Dobrý podvečer. Já vám velice, velice děkuju, vám tedy děkuji extra. A já bych k té komunikaci asi začal tam, kde jsem si toho začal taky víc všímat. Já jsem kdysi 5 let pracoval v protimanželské poradně. A z té protimanželské poradně za mnou jednou přišla taková dáma, který bylo tutáho tak na 30, měla i jedno dítě, měla takové na ruce, ty ruce jí drželo za sukně a to třetí už stálo na vlastních nohách. A říkala, pane doktore, vy mi musíte povinnám, musíte pomoct, my už s manželem 6 let nekomunikujeme. A já jsem říkala, s kým máte teda ty děti? A ona říkala, tomu vy říkáte komunikace, to já ne, já chci, aby si se mnou povídal. Nutno říci, že komunikace je všechno. Komunikace v podstatě je antientropický děj, který nám umožňuje žít, navzdory tomu, že druhý zákon ten už... Ten druhý zákon má jít někam, abych nebyl... Lepší je to pravda. Ještě víc pravo. Trošičku pravo. No ty klidně, já to znám, že tedy se nemám plést do těch vln. Takže takhle to je. Když si vemete, že samička motýla vypustí 16 molekul feromonu do jednoho krychlového metru, ten vítr to veme, nese to někam, ten motýl to ucítí a letí proti větru, aby z toho byla housenka, která... Znáte to, v příštím životě bych chtěl být housenkou, žere, pak se lehne, usne a když se zbudí, je krásná. Takže komunikace je v podstatě... ten finální výsledek je skutečně nový život, ale... jde o to, jak dalece se chceme nebo nechceme domluvit. Já jsem vychovaný transakční analýzou a transakční analýza je metoda, která je jednak psychoterapeutická škola, jednak teorie osobnosti a jednak teorie komunikace. A naše základní heslo transakční analýzy zní, že člověk potřebuje několik pohlazení denně, jinak mu vysychá mícha. A to vymyslel Erik Berne, který napsal tu slavnou knihu, Jak si lidé hrají. A ty pohlazení se určitým způsobem vyvíjejí. Kdybych měl poprosit krotitelku, která mě sem pozvala. Jo, děkuju. Hele, představte si, že tohle je moje dítě, jo. Moje dítě, který mu je 6 neděl. 6 neděl. Ne, tak pojďme si jako pustit tu fantazii na špací. Podešte mi to. A to 6 nedělní dítě. Musíme jít takhle muchlovaný. A když to nemá, tak to dítě chátrá. Paní doktorka, tedy budoucí, dobře ví, že ektoderm, neboli zevní zárodeční list, nám dává základ pro jak mozek, tak kůži. Takže to hlazení v těch prvních okamžicích života do těch 2 let je to naprosto nezbytný takhle způsobem fyzickým. Protože když se podíváte na ty děti z těch děcáků, kde mají ticho, teplo, tekutiny, tišení, bolesti a všechny tyhle ty věci, tak ty sestřiny, kdyby tam kvitaly jak fretky, tak nemají šanci si s nima muchlovat a tam ty děti touto cestou se přispívá k jejich deprivačnímu syndromu.
Nicméně dítě mi roste, koukejte, už je mu 16, jo? Ne, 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 dobrý, ne, 16 už má prsa. To už nemůžu, jo, to už bych byl dědeček prasáček. Na vlastní dítě. Ne, je to hrozný, já mám vnučku, která přišla ukázat šaty do tanečních a já jsem pochopil, že odchází někam už jinam, jo? Už to není, už, jo, jako docela klidně jsem snes, jak když to sladký dítě začal říkat, ty si myslíš, že jsi vtipný. To ještě furt byla doma, jo, ale teď už vypadává z domova. Já můžu tohle, tak jako, a všechny ty pohlazení, které jsem předtím uděloval a dostával, přesouvám do té psychosociální roviny, čili já, když mám to dvouleté dítě, tak můžu tohle, a když mám už to 16, tak musím říkat, Andulko, mé dítě, vy se mi tuze líbíte. Jo? A my s těmi pohlazeními my si dopřáváme doplnění naší psychosomatické energie. A když to dítě nedostává dost pohlazení, tak zlobí. Okay. A když zlobí, co dělá? Koleduje si doslova a do písmene po pár facek. Protože těch pár facek jako kontakt je pro něj daleko snesitelnější než bezpodnětová nula. Čili my potřebujeme komunikovat. A od dětství se učíme sbírat ty pohlazení, i ty pochlavky. A umíme si o ně říkat takovým docela zajímavým způsobem. Jo? To dítě je mazaný. To dítě nemá exekutivu, nemůže prosadit všechno, co by si přálo. Všimněte si, že každý dítě říká, že já budu velká, jo? Protože si myslí, že ty velký můžou. Jo? A za to má dar manipulace, jo? Od malička, od samého malička, šestinedělní dítě se na mámu usmívá, i když je nevidomý. I slepý dítě se usmívá, aby dostalo ty sympatie od té matky, když ta matka nedává to, co to dítě si přeje a urazí a tváří se zarputile a nemluví s ní. A to je prostě kojenec, to je blbeček, jo, sociální, ale není, to je genius, jo. A co vy budete dělat, abyste si vydělala jedno pohlazení? Já? No. Pohlazení? No, já už mě dávno nikdo nehladkal, tak je to těžké. A mě neříkejte. Je to tam, ale jako... No ne, tak teď už jako to vezme, aby vám někdo řekl, to se ti povedlo, to se mi líbí. No to musím být skvělá, aby mi to někdo povedal. A to je právě ta chyba. Jo, to dítě musí být hlazený, protože je. Ne protože umí stříhat ušima, nebo co hrajeme my jako chlapci, kdo dál, kdo vejš do čuráře. A To jsem mě hrála. A větši, že je to dobré. Já jsem vděčný, že je rozdíl mezi holkama a klukama. Ale, takže my sbíráme ty pohlazení. A teď my si je udělujeme z různý dálky, jo? My si je udělujeme z různý dálky, když bych ještě poprosil vás, aby tady sedíte taky tak na ráně, stoupněte si tady, buďte tak hodný. Děkuju. Když si představíte, že tady je takový ten nástupní ostrůvek a odtud přijede autobus, jo? Můžeme si to takhle představit. A my jsme se nikdy neviděli, jo, my se vůbec neznáme. A já teď přijdu a takhle si k vám stoupnu. Co udělat? Velice správně. Čili my jsme v této situaci té vzájemné neznámosti, jsme v nekontaktu a tam si v podstatě nevyměňujeme vůbec nic. Jo? Ale pojďte se posadit.
Ne, ta dáma, vy ne. No, vy jste tam se sedněte, no. Hej, a my si sedneme v tom autobuse, nebo co to přijelo. Hele, a my jsme v téhle vzdálenosti, kterou na tom nástupním ostrůvku nesnesla. Protože se to ritualizovalo, dostali jsme se do určitý blízkosti. My počítáme s tím, že já nevytáhnu nůž a nepodřízu vás. A jo, čili i když to nemusí být vždycky příjemný, ale sedět takhle s někým tet a tet, tak v podstatě ten rituál to dovoluje. A teď se pojďte podívat, Ježišmarja, vám to někdo rozhrvá? Nemá tu někdo níči? Víte, jak budete na starý kolena štídou, jo? To tady je, a to je takhle, abyste mě lákal? Ne, mě to strašně zajímá, jo? Protože to je moda, která se udržela už skoro 30 let. Jo, to je takový, jestli jste rozervanec, jo, rozervanou duši, jo. No jo, tak to budeme látat. Hele, pojďme si stoupnout, jo, děkuji. A počkejte, nechte to, já tady budu ještě machrovat dál, jo. Můžete si mě nechte to bejt, já vím, co chci. Hele. Já jsem teď řidič od toho autobusu, a říkám, dámy a pánové, prosím vás, tady máme překážku, jestli to neodstraníme z cesty, nejdem dál. Pojďte se mnou laskavě to odtlačit, jo? Musíme takhle, jo, festovně, pojďte tady odsaď, musíme jít tady od, tak, výborně. Hele, a my jsme si při té vzájemné společné činnosti navzájem ještě daleko blíž, jo? Čili my při nejrůznějších aktivitách se dostáváme v sobě z nejrůznější dálky. Odkud vy jste? Z Chomutova. V Chomutově sebou do autobusu většinou vozejí demižon s vínem, takže teď na oslavu si dáme teda ten demižon. Jo? A když už budeme mít v sobě to víno, tak si zaspíváme Dunaj, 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 aj to širé pole. A máme zábavy, při kterých jsme si velice blízko. A teď si vemte, že ještě blíž, děkuji moc krát, takže se posaďte. Děkuji. Že jsou si nejblíž lidi tam, kde se dá mluvit o intimitě. Intimita není otázkou sexu. Ke zralému sexu patří, ale sex se dá provozovat jako zábava. Jako placená aktivita, a dokonce i jako rituál, dneska je čtvrtek. A nebo jako nekontakt, jo, zavolej mi, já ti budu vyprávět prasárny. Ten blbec utrácí 80 Kč za minutu a netuší, že se tam točí magnetofon. Ale a my v každý té vzdálenosti dostáváme ty pohlazení, čím dál tím dražší, čím je ta vzdálenost menší. Jo, takže v tom rituálu to je dobrý den, vám to ale sluší. Jo. V takovém tom, v té společné aktivitě to je bezvadný, že spolu můžeme pracovat. V té zábavě to ty jsi nejlepší kamarád, kamarádka. A v té intimitě ty jsi moje jediná. Že? To, a ty pohlazení můžeme říct, že je za 10 korun, za 100, za 1000 a nakonec za milion, jo. A my po té intimitě jako určitým způsobem jedeme, protože tam jsou ty drahé pohlazení, ale současně se jí bojíme, jo. Bojíme se jí ze dvou takových zásadních důvodů. Jednak je to omezovací. Představte si bytost, kterou milujete, že byste za ní dejchali a budete jí mít nalepenou tadyhle na ruce 24 hodin denně. Tak to je určitým způsobem skutečně omezující. Jo? A za druhý je to, co je na té intimitě nebezpečný, a to je v podstatě ta skutečnost, že všichni máme v duši svoji kupku hnoje. Jo? I vy. I maminka.
I papéž, jo? I pan prezident. Prostě každý, jo. A ono je přece jenom velký nebezpečí, že ten druhý na mě tu kupku zvrhne, když je moc blízko, než když je na dálku. Takže nejen lidi, ale hlavně lidi vymyslí takový zprasený mezistupeň, komunikační mezistupeň mezi těma zábavama a intimitou, kterým se říká hra. A to je ta slavná Bernova knížka, jak si lidé hrají. To je o tom, že já udělám nějaký tahy, který vypráví o tom, že směřuju k intimitě, a v jistém momentu se to zvrhne a přichází teda úplně jiná situace, z které jsou všichni přinejmenším rozpačitý nebo otrávený. Takže taková ta klasika je ta vyšňořená holčička tady na pískovišti, já jsem ten blbej babeček, ona mu říká, upláte mi tady bábovičku z bláta, já netykám, jak dostanu to pohlazení, a ona říkne, koukni se na sebe, ty ščuně, jak jsi špinavý, jo. Čili já jsem si říkal o pohlazení a místo toho jsem dostal po hlavě. A tyhle ty hry jsou jako v podstatě základem takového ne úplně fér jednání, kdy ta komunikace uvázne. Takže všichni nějaký takový hry hrajem. Nejlepší je pochopitelně, já nevím, tady není tolik mediků, je to hodně mediků? Je, aspoň dva, ano, výborně. A, no, to je takový ten, tomu se říká, ano, ale, to je hra, kterou s náma hrajou, kterou hrajou s lidma, kteří nabízejí pomoc nebo poradu, kteří nabízejí takový ty, kteří chtějí a nechtějí a spíš než tu pomoc, nás chtějí dostat na tu vidličku. Jo. Jak se to hraje? Paní Nováková přijde na drby k sousedkám a říká, že tedy ke kamarádkám a říká, že ta její sousedka si právě pořídila takovou novou kuchyni a ona by to taky chtěla. Říká, jak si to koup, tedy říkáte, na to nemáme. A to je moc dobrý nápad, ale na to nemáme. Říká, no tak můžete tak po kouskách, jo, je dneska jeden kus a za půl roku druhý. To je moc dobrý nápad, ale oni pak to přestanou dělat. No tak si pozvěte nějakého meloucháře. No to je báječný nápad, ale on pak to neveme za ruku. A tak ať manžel, to je dobrý nápad, ale manžel má v obě ruce levý. No tak ať kamarádi přijdou. To by šlo, ale oni se zas ožerou. A jo, a tisíc rad a vždycky, a to by šlo, ale. Nakonec ona odejde a oni říkají, to je ale kráva. Bože můj, já jsem tak nešťastná, jak nikdo jiný. Heč! Jo, my to hrajem furt, já to hraju ve chvíli, kdy doporučuju, tedy já nesmím radit jako psychiatr, ale dostávám se do řady situací, kde jsem jako i za doktora, jo. A kde teda třeba je vyprávění o tom, jak vypadá dieta, nebo jak vypadá nezdrženlivý režim k alkoholu, nebo jak vypadá odvykání kouření. A oni všichni vždycky přijdou s tím, že ano, to je moc dobrý nápad, ale pak je tu dobrá taková hra, počkejte, darebáku, to se hraje doma, se to hraje tak, že manžel přijde domů, má svěšený uši, tváří se jako blbec, evidentní oběť. A manželka mu říká, co pak se ti stalo, ty můj chudáčko? Říká, my jsme zašli s Frantou na pivo a někdo mi vytáhl šrajtofly. A to ona přestane být litovací a začne...
A teď chvíli ječí, ale za chvíli to přestane bavit, takže spadne na tu oběť a říká, bože můj, jaký já jsem chudák. Jo, takhle se nikam nikdy nic nebudeme mít. A on začne utěšovat, říká, já ti se snad tolik nestalo. Jak to, že nestalo? A to už on se naprdne a řekne, než tyhle keci, tak to radši rozvod. Jo, a to ona zase začne plakat a takhle to můžou hrát celý večer. A to jsou ty falešní komunikace, které přinášejí dostatek vzrušení, ale málo uspokojení. A když si vemete, jako každý dramatický útvar počínaje pohádkama a konče, dejme tomu, králem Oidipem, tak tam najdeme v tom komunikačním schématu tři takové bazální role, a to je persekutor, neboli ničema pacholek preví, oběť jeho ubožák a spasitel. Hele, Karkulko, pojďte sem. Karkulko, vyberte si maminku. No, pojďte, maminka tam má hund, ten takzvaný štěk, vyberte si babičku. Babičko, vyberte si myslivce. A myslivce, vyberte si vlka. Tak, aha, pardon. Začíná to tím, že ostatní můžou jít ke mně a maminka posílá Karkulku do lesa. Jo. Já jsem maminka, já posílám tě do lesa. Za babičkou, to je Karkulka, maminka. Kde je maminka? No tak maminka, babička ke mně, vlk ke mně, myslivec ke mně. Prosím vás, kdy jste naposled hráli divadlo? My jsme hráli pro děti a to nadšení, když se ty děti počurali, my jsme měřili úspěch divadelního představení počtem počuraných dětí. Takže maminka posílá Karkulku. Karkulka, a kam jde? Za babičko, pohodě. Pojdeš za babičkou, odnesíš jej košík s jedlom a pitím. A daj si pozor v lese. Mám ještě něco povedať? Ne, jo, tak pojď. No, ty Karkulka jde za babičkou. Bobka a vlka. Vlka. Znáte to, ne? Vlk se jí musí... Karkulko, kapa kdeš? Já jdu za babičkou. A co to máš v tom košíčku? Co by maminka dala sebou? Něco dobrýho. No to mám pro babičku. Kde bydlí babičko? Tamhle za rohem. Za lesem. A je sama? A je sama. Už jdeš A kytičky tam rostou? Nerostou, vím, tak je na trhej. No. A kde? Tamhle je v lese, ať se co nejvíc držíš. Výborně, budete trhat kytky. Babička tady leží. Babička, ale přijde a sežerej, no. To je, jak jde ten vlk lesem a říká, kdeš ty krávo stará? Říká, já nejsem žádná, já jsem Karkulka. Říká, kde máš košíček, bábovku a víno? A říká, já kráva stará, já to zapomněl. No a přichází Karkulka a má ty naivní otázečky, že? Ahoj babičko, proč máš tak velké oči? Abych ti dobře viděla. A proč máš tak velké uši? Abych ti dobře slyšela. Aha, a co ty divný zuby? Abych ti mohla dobře slyšela. Tady přijde ta slavná věta, co ta babička tak divně chrápe. To se takhle po lese a slyším chlapka divný chrápání. To se jdu podívat.
No, rozsápe, dámy vyskočí, nadpou mu do břicha šutry. Sám si nedostupně, sám si nedostupně. Tamhle musí se jít utopit. No, sám. Dneska! Ne, tady ne! To bylo na Novoměstský. Tam stáli s těma připravený. Já bych prostě potlesk pro... Tady jsme měli jako v každém dramatu tu spoustu těch falešných komunikací. Jo? Maminko, proč vy pošlete holku do lesa samotnou? Neřeknete jí, když uvidíš vlka, tak pro boha ve mnohy na ramena peláš jí domů. Proč jí posíláte do lesa samotnou? Aby se tam nemusela jít jinak. No ne, tak proč jí nevarujete? Ale v klasice je, že jí varuje, že se nemám tak bavit. Asi jsem to nepovídala, no. No, asi to nepovídala. Ale ještě většinou říkají, já jsem ani netušila, že tam jsou vlci. No, vy si dáte rande s vlkem u babičky, jo. Tam ho poznáte, tam se s ním bavíte, jo. A pak přijdete a Leško je teďka, proč má? Hele, kde ty, co by tomu řekl tatínek? No tam by asi nebyl spokojený. A kde vlastně je tatínek? Tam nějaký tatínek není. To je ta síla. Teď já mám nějakou. Babičko, to je taková otázka. Proč? Ona už se ptala Pilanová, proč se v noci nezamykám, když vím, že bych se mohla bát? Tak když jsem v tom lese sama, aspoň si to myslím, tak se nemusím zamknout. Ne. Vlku, vlku, vlku. Proč vy si začnete za jedno odpoledne s dvěma ženskýma z jedné rodiny? Proč mám jedny klíči? Ne, a vy si myslíte, že to ustojíte? No, když se s tím zapknu, tak možná jo. Myslíte, jak víte, když ta babička, jak ta babička chrápe jít? Já jsem už u něj párkrát spal. Konečně podstavá do toho. Takže my si můžeme říct, že Karkulka není výstraha mladým dívkám, aby nechodili do lesa, ale výstraha mladým vlkům, jo? Aby nechodili do lesa. A byste dobře věděla, proč utíct. Takže tohle jsou ty švindly v tom našem komunikačním systému, kdy maminka, já znám takových karkulek a maminek za korunu arkvistřiová nikdy, jako ne, se předpokládá, že já něco udělám, ale já to udělám úplně jinak. A my v tom komunikačním kódu musíme vědět, že jsou dvě takové zásadní roviny a ta první je to, čemu říkáme rovina sociální, to je to, co by mi bylo napsané v té bublince u hluby, jo? Kdybych měl dobrý den, to jsem rád, že vás vidím, jo? Tady by bylo. A druhá je rovina psychologická, kdy my v podstatě celou řadou těch neverbálních prvků nebo paraverbálních prvků dáváme najevo to, co si skutečně myslíme, jo. Čili když já řeknu, to jsem rád, že s váma můžu spolupracovat a dám si takové ruce jako barikádu před sebe, tak je to úplně jasný, jo. Já jsem měl jednu kolegyni, která vzpomíná na takové ty doby, kdy pediatrická medicína byla plně feminizovaná, ale vždycky mezi těma holkama byl jeden kohout, který to musel vládnout. Toto bylo pracoviště, kde pracoval pan docent, který se chýlil pomalu k tomu, že vstupuje do středního věku, bylo něco málo přes 50,
A pan docent se zakoukal, jak to tak přichází v těchto letech do té nejmladší sekundářky a nevěděl nic lepšího, než si ji vzal za ženu. A tam ten zbytek těch asi 8 nebo 9 doktorek a těch dalších 30 sester na tom pracovišti z toho byl dost otrávený, pač tady ta mladá holčina začala tím docentem kroutit, protože on kolem ní furt tak tedloval. Dušinko jsem, Dušinko, tam byla to Dušinka, takže se o ní nemluvilo jinak, než jako o Dušince. A ta kolegyně vzpomínala na to, jak jednoho zimního dne přišli ráno na to hlášení, kde se všichni sejdou, a přišla tam jedna z nich a říkala, mám pro smutnou zprávu, smutnou zprávu. Dušinka upadla na náledí, zlomila si nohu a nebude tu 6 nedělí. Jo, takže kdybychom vzali tu sociální rovinu, tak tam máme opravdu ten stenograf by zaznamenal, mám pro vás smutnou zprávu a tak dále. Ta psychologická rovina mluví o něčem úplně jiném. Takže pokud se nám tyhle dvě roviny běží rovnoběžně, tak je to v naprostém pořádku. Pokud se dostanou do rozporu, tak pamatujmeš na to, že vítězí ta rovina psychologická. My můžeme 100krát říkat, že ona, jako říkala, mám pro vás smutnou zprávu, je jasný, jaký poselství tam vydala. A tohle to je dobré si ohlídat, protože my máme někdy v tom rituálním pojetí takový ten dobrý úmysl být s tím člověkem jako celkem bez větších konfliktů, takže tam sázíme ty floskule, jako to jsem rád, že vás vidím a ble, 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 ble. A nicméně dáváme velice srozumitelně najevo, co opravdu cítíme ve vztahu k němu. Takže když máme jakoukoliv komunikaci, je potřeba daleko více dohlížet na ty neverbální projevy, na tu řeč těla, na tu řeč toho tónování. A jo, já můžu říct někomu, že mu to sluší takovým způsobem, že tedy skutečně se bude cítit jak královna krásy, anebo můžu říct, že to ti opravdu teda sluší. A máme vymalováno. Čili hlídat, a to je pro každého z nás ta rada, všímat si daleko víc těch projevů, které nejsou v tom slovním jaksi zakódovaný. A jako říkají, že jako těžko poznáme lháře, že tedy v podstatě takový ty klasický lháři to umějí natolik dobře, že jsou přesvědčiví a ty patologický láři, co si dokážou vymyslet a vycucat příběh okamžitě z prstu, tak ty jsou skutečně natolik, takže těm nalítne i profesionál. Takže to by byl takový ten bazár v té komunikaci a mě by zajímalo, mluvme o těch pohlazeních. Jo? Ty pohlazení já můžu udělovat tak, že jsou to pohlazení přímá. Andulko, mé dítě, vy se mi tuze líbíte. Jo? Pohlazení nepřímá, mně se líbí tmavovlasí holky. Komu jsem to dal? Už je to trochu rozplyzlé. Jo? Máme pohlazení bezpodmínečná. Andulko, mé dítě, vy se mi tuze líbíte. Máme pohlazení s podmínkou. Budete se mi líbit, když uděláte A, B, C. Jo? To je velice, velice zajímavý a takový manipulativní trik. A pak máme takové pohlazení, které jsou úplně šejdrem, když člověk neví, jestli ten hladící tvor je blbec nebo není. Nemáte nádherný zlatý vlasy. A, takže to je takhle.
kde my poznáme, že ty komunikační prvky jdou do manipulace. Do manipulace tam jdou tehdy, jestliže já sestoupím z té svý úrovně a začnu vám připisovat některé jakoby mocenské prvky. Mně se hrozně líbí taková ta teorie, dramatická, jo, kterou jsem načetl od jednoho brněnského dramaturga, který říká, že když se dva lidi potkají, tak je tam to, čemu on říká ostenze, což je jeho nový výmysl. Můžu poprosit, vy ke mně přicházíte jako kdo? Můžete si to tolik vymyslet. Jako váš žák. Jako můj žák. Dobře, výborně, děkuju. Jako můj žák, to znamená ostenze, ostentativně nabízit. On říká ta ostenze, že je ostentativní nabídka, jo? To je ten neologismus. Ostentativně nabízíte co? Svou touhu se umě učit, jo? Svoji touhu u vás udělat zkoušku. Jo, u mě udělat zkoušku, to není žák. Tak co nabízí žák v tom komunikačním kódu? Svoje znalosti. Jo, tak vy jdete udělat zkoušku. Jako můj student. Teď, když si představím, já vidím slovo žák někde jinde než student. Student je funkce, žák je jako taková ta životní poloha. Spíš jako student. Dobře. Takže vy potřebujete udělat zkoušku, takže jste si na to vzal sako, abyste vypadal jako slušný mladý muž, ano. Dobře dělá. Nemá rozervaný kolena. Nemá. A čili nabízíte tu ten index. V tom případě to je absolutně vadný přístup, jo? No, on jde dělat zkoušku a zapomene si index, jo? Já vám můžu říct, my jsme udělali jednu zkoušku, to byl marxismus, tomu jsme říkali za kurvák. A to jsme šli z anatomie, úspěšně uděláme zkoušky z anatomie, která končila někdy kolem 8 večer. Jsme šli tamhle do Rybní, do jednoho pajzlu, kam jsme chodívali, kde bylo strašně levné víno a tam seděl náš marxista s dvěma slečnami, které vypadaly tak jako spíš profesionálně než rodiny. A tak tam seděli, popíjeli a on říkal, kluci, vy jste mi tak sympatický, jak byl přízek, že kdybyste měli index, tak vám to zapíšu, že vytáhli. To byl úspěch. A takže, když jako nesete... Ale když nemáte ten index, tak to jste to dost podělal, tu komunikaci. Či šestičkama to nenapravíme, jo? Čím se to dá napravit? Jak bychom to u vás udělal tu zkoušku? Tak když nemáte ani index, tak co budeme dělat? Vy si to určitě někam zapíšete a já se potom vás stavím. To by bylo možná, ne? Ani trochu jinak. No ne, jako myslíte, že budete mít úspěch nebo ne? Aspoň 50%. Ale já obdivuju vaši sebedůvěru teda, jo. To vám zase zvedá šance. To vypadá, že to nebude ani na znalostech. To je málo kde. Já považuji zkoušení za ponižující akt pro všechny zúčastněný. Jo. A když vy to chcete ještě takhle protrahovat, jo, tak to mi připadá, jak ta soulož toho impotenta s tou frigidní ženskou. Ten nahoře nemůže a ta dole nechce. Ale já jako přemýšlíte někdy o tom, že já myslím svou na svý úrovni? To je nerozumět otázek na svý úrovni. No ne, tak
pojďte na to jináč. Děkuji, děkuji. Posaďte se tady. No tak, ať tam na nás lidi, ale to můžeme tady. Hele, vyberte si tady někoho jako svý alter ego. To je takový to druhý já. Je někoho dalšího vyberte. Jo, to je takový krásný, ale ne, za něj. A tady bych prosil někoho, ty Blok byl úžasný, můžu vás poprosit, pane Vlku. Ne, vy byste byl ten examinátor, jo? A vaše alter ego, sedněte si. Vaše alter ego. A, jasné. Je takový to druhý já, který, jo, vemte je takhle a koukejte, vy budete doplňovat to, co on neřekl, jo? On tady přichází tedy ke zkoušce, jo, vy to předvedete na té reální rovině, jo? Vy jdete ke zkoušce, on je reálný profesor, nebo co je to za docent? Já jsem mohl zkoušet, i když jsem neměl žádný titul. A bude se chovat adekvátně, jo? A ty alter ega, ty budou komentovat ty vaše psí kusy, jo? Takže... Dobrý den, pane profesore, přišel jsem na vaši zkoušku. Jak se jmenuje? Jmenuje se Pepa. Na kterou zkoušku jste přišel? Psychologie. Jenom Pepa, když se neumí pořádně představit, co to je. Ty mladší kouká na něj, ale nechápe mě, co chce. Ta otázku jste si vybral, měl jsem na... Sakra, já jsem na to úplně zapomněl. Já jsem se zatím ptala jenom na otázku. Tak si nás vyberte. Jo, děkuji. A to je nemehlo, ani se nemělo vybrat, co to je. Otázka z psychologie. Žal vlastně. Komunikace jsem si vytáhnul, pane profesore. No, tak začněte. A z čeho mám začít? No, komunikace je několik druhů. Verbální, neverbální. Počkej, stop, co to plácám. Kouká na mě, kývej hlavou, tak asi jo, tak pokračujem dál. Neverbální komunikace jsou vnější znaky, kdy můžu mávat rukama. Usínám, musíme přitvrdit, pojď, nějaký gesel. A bouknem do stolu, něco pořádního, pojď. Bum. Děkuji. Čili my máme zůstaňte tady ještě chviličku. Pojďme se posunout do takové ne zrovna sympatické životní situace. Vy jste ten doktor, jo, od medicíny, který tady tomu pacientovi má říct tu špatnou zprávu, že jste vzal všechny ty výsledky, s kterýma on přišel s těma obtížema před týdnem, a že jste bohužel zjistil, že má teda cukrovku a že se bude od téhle chvíle kamarádit tedy s doktorama, režimem, dietou, inzulínem a tak dále. Jo, čili sdělení té špatné zprávy. Co si myslí alter ego? Že neví, jak mu to podat správně, jak mu to vysvětlit, no. A zároveň, jestli to pochopí správně nebo... Jo, a už jste to někdy dělal? Někomu říkala něco, co nebylo zrovna tedy, že byste to chtěla? Ano. Jo? A z čeho jste měla největší strach? Z toho, že bude zklamaný. No. Kolikrát, když řekneme tomu druhému člověku pravdu, jak to doopravdy je, a on je zklamaný z toho a neví, co dělat.
A co mu teda poradíte, jak to má udělat? Jak to má zabalit? On to bude potom dělat podle vaší rady. Tak já bych mu poradila z začátku s tím promluvit, rozvinout, jakoby, jak se má, jak se cítí, jak, vlastně, jak na tom zdraví nebo tak. A dále rozvinout to, že jsme zjistili s doktorem, že má tuto nemoc a budeme muset s vámi pokračovat tím způsobem, že budete potřebovat držet dietu a tak. Jo, děkuji. Vy jste týden byl jako na špagátech, jo, protože před týdnem mám tu krev vzali. Mě tuhle zastavila taková holčina, někdy jsem žvanil a ona přišla a říkala, co mám dělat, já jsem byla na CT, tam mi řekli, že tam něco vidějí, ale já mám jít na kontrolu až za týden. Jo, čili tam je ta nejistota toho člověka, co mu našli. Abyste věděl, v jaký jste pozici, aby taky, takže byste strašně nerad, aby to bylo špatný, pochopit. Jo, a tak jako si myslíte, že no to nemusíte takhle hned, jo. Bude se pát, přijde se vám bažanta. Ne. Tak začněte, vy jste... Teď on nechtěl, ať promluví, no. Má mikrofon konečně. Dobrý den, Karole. Posaďte se u mě. Dobrý den, Karole. Jak se cítíte? Minulý týden jste tady byl na odběru, jak se cítíte? To jsem trochu nervózní, nenapínejte mě, pane, jak to dopadlo? Jsem zdravý, že jo? Že jsem zdravý? Tak nějak se, já vám všechno pochopitelně řeknu. A jak se cítíte? Nebolí vás hlava, nohy, nebo tělo? Jste unavený, jak se cítíte, zkuste to. Já jsem nervózní, jsem unavený. Nejste unavený, takže jste svěží a je vám dobře. Bohužel vám musím. Co si o něm myslíte? To vypadá, že si myslí, že jsem se zbláznil. No, vnímáte to? Ano, vnímám. Tak trošku do role. Ano, ano. Bohužel výsledky nedopadly podle očekávání. Co ty, já umřu! Nebojte, neumřete. Líbíš jich lidi, jestli nějaký lidi vlastně mají cukrovku. Dobré. Vy tam pociťujete za ním? Že je zaskočen a nechce to přijmout, tu zprávu. A je to jako hradba proti němu a... Dobře, a teď vemte, že tedy odejdeme z ordinace, jsme v běžném životě, byste řekl svému partnerovi, kšeftě nebo kamarádovi, nebo něco, co nechce vzít. Kudy budete pokračovat v argumentaci? Teď je otázka, co se mu provedl, nebo to? No tak... Tady jste mu řekl, situace vypadá tak a tak, jo, nepůjčím ti auto. Bohužel tě nemůžu půjčit auto, protože už jsem to přislíbil mý přítelkyni. Už předem, už dávno, dnes jsi o to auto sám řekl, že bohužel je mi líto. Jako víš, že jsi mě nasral, že jsi mě dostal jako do úplně, já jsem úplně v prdeli teď, jako jestli mě nepůjčíš. Nebo hele, pokusíme se to nějak vyřešit, existují půjčovny aut nebo tak. Já se poptám po kamarádech a zkusím to poryšit, jestli ti někdo nepůjčí další auto. Ale nebudeš nepůjčit auto, ty já učím, že musím, co se říká přítel, to musím, to je v pohodě, mám nezvládne. Bohužel to nezvládne, protože má velký... Dobře, děkuji, pojďte se, vyjděte. Jo. Hele, vy si říkáte o dovolenou své šéfové a ona vám ji z nějakých důvodů nedává. Proč jim ji nemůžete dát? Je tam málo lidí, je tam... No, proč je tam málo lidí? A proč to mi? Říkáte si o dovolenou. Potřebujete dovolenou. Potřebujete už jak sůl. Tak dobrý den. Já jsem se vás chtěla zeptat, jestli bych si teda mohla vzít dovolenou, protože mám maminku a ta je nemocná, takže bych ji potřebovala na všichni dny. Mně je velice
líto, že je vaše maminka nemocná, ale bohužel my máme strašně málo pracovní síly a potřebujeme vás tu. Nemohla byste si to zařídit nějak jinak třeba? No já jsem sama, jsem jedináček, nemám žádné sourozence, takže o maminku se nemám už kdo postarat. Tatínek mi umřel, takže jsem jediná, koho má. Prosím. Děkuji. Jakou tam vnímáte naději, že uspěje? Žádnou. Jakou by? 30%. 30%. Přidejte. Tak abych si potom mohla vzít nějaký přesčas a doženu všechno, co můžu, nebo seženu na tu práci někoho novýho, udělám všechno, co můžu. No, bohužel u nás to prostě zrovna v tuhle dobu nejde. Můžete třeba, nevím, zkusit za... ještě někoho dalšího jiného sehnat, nevím, nějakého kamaráda, který přijde za mamkou. No to já spíš seženu někoho pro vás, já mám takovou známou a ta by se na to úplně skvěle hodila. Ta by mohla udělat všechnu práci za mě a možná i líp, to by šlo, ne? Začala argumentovat a hlavně začala nabízet něco, co může dát na oplátku, což mi přijde jako by o dost lepší, než jenom proč nemůže v to dobu. No, tak... My právě potřebujeme do týmu někoho, kdo má nějakou kariéru a kdo už něco ví o tom tématu. Teď je to jenom na týden, jako když se nic nestane. Já znám lidi. Hele, já mám takovou kamarádku a ta dělá vlastně úplně stejnou věc, co já, akorát v jiný firmě. Takže ta by to za mě mohla udělat. Co vy na to? Já vám přivezu nějaký dobrý věci. Maminka dělá strašně dobrý marmelády. Doufám, že nemocná, že zaváže. Hele, já jsem byl včera v jednom podniku, který nebudu jmenovat, páště data. Tam jako takový stupeň nekompetence jsem už dlouho neviděl. Já šel jsem tam kupovat antivir a čtvrtý člověk konečně mi byl ochotný něco pro mě udělat. A když jsem se dostal nakonec k pokladně, tak jsem dostal úplně jinou informaci než tam. Takže i takové podniky existují. Co vy říkáte na to, že kamarádka a marmelády? Už jde do kolem. Hele. S tím je hodně papírování. To by se nám nevyplatilo a navíc na smlouvu jste napsaná vy, takže jako vaši kamarádku tady nemůžeme mít kvůli bezpečnosti a bezpečnostním pokynům a směrnicím, který tady máme. A tak jako, teď jsme přece lidi, ne, známe to. Vy nemáte maminku, vy nemáte ráda, co byste pro rodinu udělala? Opravdu. Co můžu udělat pro to, aby dostala ten týden dovolenou? No, maminku sice mám. A mám jí velmi ráda. Ale stále má i okolní rodinu, třeba má manžela, nebo... No, to už vám to řekla, stále šťastný člověk. Aha, víš ona. Hele, nemá. Co myslíte, ukecala by vás časem? Jo. Kdo si myslí, že jo? Jo. Kdo si myslí, že ne? No tak nemáte moc šancí. Děkuju. Čili my bychom měli v té komunikaci, by si to tě prožitli asi. Já to podělal. Počkejte, já myslím, že jí klekáte k nohám. Vrchní krotitelce. Dobře. Čili my bychom měli dopočítávat i ty další prvky, nejen ty slova, které byly vyštěny. Já si myslím, že už jsem opruzoval, dostali už některé odpadly, takže já bych to v této chvíli jako zastavil a jestli máte nějaký zásadní
otázky, tak bych byl k dispozici, pokud je umím odpovědět. Nebo námitky, nebo příspěvky, nebo... Ano. No, otázky. Jaký je podle vás recept na šťastný a úspěšný partnerský vztah? To je moc dobrá otázka. Chceme se oblečat. Já bych tady měl jednu takovou asociaci. Znáte Elia Wiesla? Toho, on umřel už nedávno. To byl takový, on mapoval holokaust velice, velice přesně a v mnoha svých jako pracích. A má jeden román, který se jmenuje Pátý syn, ten tady nevyšel, ale ten kluk, který už se narodí dávno po válce, zkoumá tedy ty okolnosti holokaustu a přijde za nějakým rabínem do New Yorku a říká, jak to bylo možné, že to lidi připustili. A ten rabín říká, to je moc dobrá otázka. A ten kluk říká, kde je na ní odpověď? A rabín říká, já nevím, ale otázka je to moc dobrá. Takže já jsem mě 27. 28. páč, jedno bylo radnice, jedno bylo v kostele, oslavíme 56 let, co jsme pospolu. Já myslím, že jediná cesta na dobré manželství je hodná žena. Jo. Já jsem, protože na mě se obrátil jeden člověk předvčírem, že co má říct na svatbě novomanželů, tak jsem to hodil v blázinci na skupinu. Včera, jo? Takže to je tak aktuální téma, že ani netušíte, jak jste se trefil. No a tam jsme se dohodli tedy všichni, že je nutná tolerance a schopnost otevřeně řešit problémy ve chvíli, kdy vznikají, a ne ve chvíli, kdy přerostly do neřešitelné podoby. Čili tolerance a ochota řešit problémy je asi to podstatné, co udělá ty podmínky, aby jsme jeli dál. Já osobně jsem toho domnění, že jeli jeden skřivánek a druhý sova, tak by se na dlouhodobém soužití neměli domlouvat, protože to je velice blbý, když jeden ráno stává v 4:30 a ten druhý tedy večer ponocuje do 11:00, takže se někdy potkají u oběda v neděli. Pravda je, že americké příručky říkají, že šťastné manželství je takové, kde denní kontakt trvá 18 minut. Jo. A tak to já tomuhle já se nekloním, ale skřiváci a sovy jsou skutečně dost inkompatibilní. Já stačí vám to ta tolerance a řešení konfliktu dobře. Děkuji. Ještě máte někdo nějaké otázky? Už bychom potřebovali končit jedno krátkou. Ještě jste ochotný, pan doktor? Jo. A vy zvládnete ostatní sedět? Dobře. Jste mluvil o protimanželských poradnách, že děláte protimanželské poradně. Dělal jsem, no. Jsou tři typy poraden. Protimanželská, protialkoholní, protidětská. Ve všech jsem dělal. No. A protimanželská, co to znamená ten pojem? Ne, já si myslím, my jsme tomu říkali protimanželská, protože jako manželská poradna. Oni tam chodili vždycky takový ti lidi. Já tomu říkám, že mají vztah takový alternativní, jo? Ten jeden chce A, když ten jeden chce A, tak ten druhý chce B. A když ten druhý chce A, tak ten první chce B, jo? Takže oni v podstatě je to vždycky opáčně a je taková mozecká hra. Jak poznáte, jak ty partneři kooperujou, jo? Necháte takhle, dáte každému papír a řeknete, když napíšete A oba dva, tak každý dostanete žeton.
když dva napíšete B oba dva, tak každý dostanete prd. A když jeden napíše A a druhej B, tak ten kazí svět dostane žeton. Jo? A teď je necháte psát, jo? A oni píšou napřed, tam napíšou oba A a pak to za sebe začnou zkoušet. A teď jedou, vy necháte, vy ty žetony rozdáváte a to, co nerozdáte, si schováte jako takhle na koleno, stranu. A oni dojedou a vy řeknete, tak jste vyhrál 7-4 a já jsem získal 18 žetonů navíc, který jste promazali do dva boba. No, takže to je to, co je proti a kdy oni, ale my jsme tomu říkali ze srandy, proti manželská poradna. Děkuju. Fajn, děkuju vám strašně moc. Byli jste báječní. Karkulka. Karkulka, kde mám karku? Kde jste karkulka? Maminka. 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 Babička. Babička. Brk. A my jste vás. Děkuju vám. Děkuju. Děkuju moc.